Lehkoatletický oddíl Sokola Kralupy uspořádal tradiční čtyřboj žaček a žáků. Ti byli rozděleni do pěti kategorií podle věku. Na start se prezentovalo celkem 67 závodníků. Soutěžilo se v běhu na 50 metrů, ve skoku dalekém, v hodu míčkem a ve vytrvalostním běhu. Nejmladší tři kategorie běhaly 400 metrů, starší děti 800 metrů. Závody provázelo chladné počasí, bylo 16 stupňů. To vyžadovalo důkladné rozcvičení pod vedením organizátorů. Při pohledu na jednotlivé disciplíny jsme obdivovali enormní úsilí dětí obstát co nejlépe. Diváckou kulisu jim vytvářeli rodiče či prarodiče a dotvářeli tak pěkný rámec závodu. Mezi startujícími jsme objevili i Barunku Humlovou se startovním číslem 47 a jejího bratra Vojtíška se 48. Byly to děti, které startovaly v minulých dnech na kralupském kole na turistické základně. Proč to říkáme? Je to proto, že některé mladé rodiny vedou své potomky k aktivnímu sportování, což je dobrý počin v dnešním přetechnizovaném světě. Je to jeden příklad za všechny další. Dík za něj. Všimli jsme si také, jak si některé děti dovedly připravit startovní bloky, jiným radili organizátoři nebo rodiče. V hodu míčkem bylo vidět různé způsoby, jak dohodit co nejdále. U skoku dalekého se měřila čistá délka skoku, tedy z místa odrazu. Při vytrvalostním běhu museli závodníci na tartanovém oválu vystupňovat svoje úsilí. Ocenili jsme, že i když někdo zaškobrtl, upadl, vstal a za hlasitého povzbuzování doběhl až do cíle. Po sečtení bodů následovalo vyhlášení vítězů jednotlivých kategorií. Takže na prvním místě se umístil Tonda Broš, zároveň Hudec Ondřej. A Tereska Láchová. V ročníku 2003 až 4 Jan Waldhaus a Michaela Vlčková. V ročníku 2001 až 2 zvítězili Jakub Pokorný a Lenka Čechová. A v nejstarší kategorii zvítězil Lukáš Havlíček. Mezi soutěžemi nám poskytla rozhovor náčelnice Sokola a vedoucí lehkoatletického oddílu Jana Nová. My jsme chtěli, aby se toho dnešního dopoledne zúčastnilo co nejvíc dětí, aby si vyzkoušeli všechny disciplíny, které jsou důležité pro atletiku a aby se nebáli závodit. Takže proto jsme udělali spoustu kategorií. Tyhle ty závody pořádáme každý rok a když neprší, tak každý rok se zúčastní kolem 60 závodnic a závodníků, takže jsem ráda, že se zúčastňuje tolik dětí. Co říci závěrem? Poděkování patří Sokolkám za organizaci závodů a přejme jim příště ještě širší startovní pole. Díky rodičům a prarodičům za to, že vedou děti k aktivnímu sportování.